Krásný den a já vás vítám u dalšího dílu Na slovíčko s Petrou a tentokrát jsem si sem pozvala další ženu z Vrchlabí. Vrchlabí se nám tady kupí. Nevadí, třeba příště do třetice bude taky z Vrchlabí, když nevím, jestli se mi to podaří. Nicméně mám tady Vrchlabanku, která se jmenuje Michaela Kravková. Pozor, Kravková není Kavková. Už jsem tu chybu jednou udělala. Takže já jí předávám slovo. Míšo, je to tvoje. Krásný čas, kdy nás zrovna s Peťou posloucháte. Já moc děkuju Peti za pozvání a věřím, že to dneska tady bude jízda. Já jsem Míša Kravková, jak už se zmiňovala, jsem teda vrchlabačka z Vrchlabí, to znamená Brána do Krkonoš, krásný městečko pod horama, kousek do Špindlu a na hory. A jsem fotografka a začínala jsem jak jinak s kytičkama, zvířátkama, přírodou. A jsem se postupně přes kolegy a kamarády a rodinu dostala k focení lidí a moc mě to baví, moc mě to naplňuje a mým takovým posláním je ukazovat ženám, že nejen, že můžou zvládnout focení, ale že se nemusí bát být vidět, že jsou nádherný. Každá jednotlivá žena je opravdu nádherná. A hodně mi záleží na tom, aby jsme vždycky vytáhli na povrch tu jiskru, tu energii, to kouzlo a aby se pomáhám ženám v tom, aby se nebáli stát za svýma projektama. Jsem taková nakopávačka, motivátorka, hlava plná nápadů. A strašně moc mě to baví takhle spolupracovat se ženama, pozbuzovat je. A my tady máme hodně společného, jo? To jsme zjistili kdysi, když jsme se potkali. Aha. A jeden z těch prvních momentů, a netradičně teda, to je ta brána. Ty říkáš brána Krkonoš a já žiju v Ano, Kotovech, to je brána Šumavy. to He, nemá. jako to nemá chybu, jo? To už je opravdu hodně symbolický. Mhm. Řekneš mi něco o vaší bráně Vrchlabácký? Řekneš mi něco o tvém vztahu ke Krkonošům, protože já bych mohla o Šumavě mluvit do haleluja. Ale Mhm. zajímal by mě tvůj vztah vlastně k té bráně a ke Aha. Krkonošům. Hele, tak já k tomu přidám ještě jednu synchronicitu, aby to bylo dokonalý. Já totiž Mhm. zítra jdu fotit na Šumavu. A já se tady celý den směju, že mi to přijde hrozně vtipný. Takže Šumava je teda nádherná, je to taky moje láska, je to obrovský kus krásný země, kterou teda nemám zdaleka celou prozkoumovanou, ale můj manžel pochází z Klatov, takže jsem tam byla To jsem nevěděla. xkrát. Jako to Další opravdu náhoda, člověk to neví. nevymyslíš? No a Krkonoše prostě, ježíš, to je láska, jo. Já jsem původem z Liberce a ve svých 20 jsem teda vyrazila s rodiči do Krkonoš, kde jsem se potom jako vdala a ty hory tady jsem si okamžitě zamilovala. Protože já, když sednu do auta, tak to mám zhruba 15 minut, když teda jedu úplně nepředpisově a 20, když jedu předpisově, tak to mám prostě na místo do Špindlu, mám jich tam několik a hnedko můžu vyběhnout na trasu, takže Kozí hřbety a všechny možné cesty, kudy moc lidí ani nechodí, kde nechodí moc turistů, tak mám prošměděný a miluju prostě hory. Moc mě naučili, poznala jsem tam spoustu skvělých lidí, je to taková moje, jak tomu říkají dneska, kde se jako vyzenuju, kdy se napojuju na sebe, protože ta příroda je za mě náš velký zdroj a já prostě ty hory miluji už z toho pohledu, že já prostě jednu dobu jsem to měla tak, že jsem se nemohla jako vůbec koukat na kopce, protože jakmile jsem viděla nějaký kopec, tak jsem věděla, že na něj musím vylízt, jo. Takže se mnou samozřejmě x lidí, jak nechtělo nikam chodit. Ale já chodím do hor i sama, často se vracím jako za tmy a hory mě naučily nějaký odolnosti, nějaký překonávat nějaký nepohodlí, poznat sebe, vydržet nějakou nepohodu. Prostě hory jsou velký učitel a když si potom člověk sedne někam třeba na Ptačí kámen a vidí pod sebou to nádherný údolí, já si často beru diář nebo nějaký zápisník a často si tam jako zapisuju, protože mi tam chodí nápady, takový ty, co během dne se myhnou a zapomenu, tak v těch horách se to tam najednou všechno jako vyplaví a já si tam ráda dělám zápisky. No a v zimě jasně skialpy a prostě šmedit všude, hlavně kde se nesmí. Takže úplně, hory jsou láska. Další společný takový bod nebo styčná plocha, to je to, co děláš. Já si říkala, že vytahuješ z žen jiskru, že seš nakopávačka. Tak to je přesně to, co si já snažím dělat se ženama, který chtějí sedět před tou kamerou nebo mluvit s kamerou. A Mhm. ty jim pomáháš působit přirozeně na fotce.
a já jim pomáhám působit přirozeně v tom projevu. Nejenom teda před kamerou, ale i před lidma. Mhm, mhm, mhm. A já vím, že tohle to nebyla úplně tvoje první volba v životě, že jsi si prošla takovou nějakou cestou. Než se dostala k té fotografii, můžeš nám to přiblížit? Hele, moc ráda. Já jsem asi minulý týden jsem vytáhla koloběžku, protože bylo krásně a projížděla jsem si, mám takovou trasu a jela jsem a projížděla jsem areálem bývalé Tesly, který teďko působí jak takový mauzoleum lehce, je to tam takový prostě plný starých budov. A tak jsem si zazpomínala právě na moje korporátní roky, protože tam jsem asi před 25 lety začínala jako na kvalitě, na kontrole v Siemensu. A úplně jsem, až se mi rozbušilo srdce, když jsem si jako uvědomila zpětně, jakou cestu jsem vlastně jako ušla. A musím říct, že 22 nebo 23 let v korporátu a byla teda super pecká jízda. Bylo to období krásný i náročný, bylo to hodně o zodpovědnosti, o přijetí odpovědnosti za svý vlastní rozhodnutí. Z minuty na minutu obrovský rozhodnutí se musela dělat, takže mi to naučilo, vyškolilo se fakt jako nebát. Nicméně po mnoha letech v tom korporátu jsem samozřejmě už taky zažila nějaké vyhoření a zažila jsem prostě to, že tím, jak jsem kreativní a trošku svobodomyslný člověk, který si potřebuje občas spolu na těch obláčkách a potřebuje tvořit, tak prostě mě to tam jako dusilo. Já jsem jako byla ráda, že mám práci a díky té práci já jsem měla taky určitou svobodu prostě od tolika do tolika, odpoledne frna hory na koloběžku, prostě sport, kamarádi, cestování. Což s tím podnikáním se mi paradoxně trošku změnilo. Ale vlastně mě to i hodně dalo. Hodně mě to naučilo, potkávání se s lidma, nějaká kooperace, vycházení i s lidma, se kterými to třeba není snadný. Takže mě to jako do života hodně vyzbrojilo. Takže nemůžu říct, že to byly špatné roky, ale nenaplňovalo mě to posledních 5 let už jako vůbec a bylo to takový velký trpění tam, jenomže ten krok do té nejistoty udělat jako není fakt legrace. Nicméně, pak se firma odstěhovala, nebudu to natahovat, odstěhovali se hodně daleko a já jsem najednou byla bez práce a zatímco hodně lidí mělo takový pocit, že jsem zhroutil svět, tak já jsem jako jásala. Že to konečně dopadlo a nemusela jsem dávat tu výpověď já, jo, takže to za mě vlastně vyřešila firma. A já už jsem věděla v tu chvíli, že to už je ten moment, kdy prostě bude velká změna a byla velká změna, byla jsem rok doma, měla jsem neskutečný štěstí na lidi, protože mě pomáhali na té cestě k tomu podnikání. Prošla jsem mnoha kurzama a všichni mi fandili. Takže já jsem jako fotila už díl, ale bála jsem se prostě udělat ten krok do té nejistoty, že se neuživím, že nebudu mít klienty. Tak to byl takový velký krok důvěry a musím říct, že toho teda nelitu, že to byla obrovská škola života a když se jako otočím zpětně, tak si říkám, to ani není možný, jako. Takže teď jsem vděčná a když jsem projížděla právě tu fabriku, tak jsem si tak v duchu, i jak jako se mi zasklily oči a říkala jsem si, wow, jako jsem ráda, kde jsem. Mhm. A třetí styčný bod, který mezi náma je, jsem hlava plná nápadů. Já vždycky říkám Jo. studnice nekonečná. Jak se to u tebe projevuje? Já bych řekla, že takovým stylem ADHD trošku. Manžel mi totiž nedávno říkal, hele, ty jsi asi ADHD. A říkám, jako já, mi se přijdem hrozně líná, jako. Já mám, to jsem měla asi od jak živá. Já se na něco podívám a okamžitě přemýšlím, jak by se to dalo jako využít, jak by se to dalo, jako, jak by to mohlo být prospěšný. Dneska jsem třeba se bavila s jednou ženou, se kterou asi navážu jako další spolupráci tady na Vrchlabsku. A už mi tam naskakovaly okamžitě nápady k jejímu tématu. Ona má obchod s barefootama a to je taky moje téma. A už jsem jako tam na ní jako solila nápady a ona byla úplně, říkala, já mám úplně příval energie z tebe. Jako, takže tohle jsem já, že já strašně moc ráda mám život. Já miluji úplně život a mám pocit, že za můj život jsem prožila asi 3 životy proti některým jiným lidem. A mám pocit, že život je jako fakt neskutečně obrovský dar a pojďme neřešit blbosti a pojďme tvořit prostě. Takže já jsem jako tvůrce. A i když se to někdy nedaří, i když dělám kotrmelce, udělám blbosti, někdy z toho takového velkého nadšení, prostě, že jako nepřemýšlím, jo, tak ale stojí to za to. Já prostě ty nápady, jich mám tolik, že ani nestíhám prostě všechny jako realizovat. Některý prostě utečou, zrealizují se až za díl. Takže takhle ADHD se to projevuje. No, jinými slovy, vy, co mě znáte, tak máte pocit, že tady hovoříme dvojče.
Protože přesně takhle se to projevuje u mě a Hmm. neskutečné množství nápadů a musím si je psát, anebo někdy přicházejí potom zpětně, nebo si na ně někdy potřebuji udělat čas, protože Hmm. někdy Hmm. fakt jsem zavalená. Co mě na tobě fascinuje jako na fotografce, a to není často, je, že ty nejezdíš, že by klienti jezdili za tebou, ale ty jezdíš za nima. A nejenom po České republice, ale já jsem měla tu čest zjistit, nebo když jsem se koukala na tvůj profil a když jsme se spolu bavili, že ty jezdíš dokonce po celé Evropě. Nevyčerpává tě to, tohleto lítání? Jako Hele, místa na místo. Hele, já jsem takovej, já si vlastně uvědomuji, když jsem ty první 2 roky jezdila, tak teďko třetí rok jsem si říkala, ty bláho, teď vlastně to by se splnil sen. Já když jsem končila v té práci a říkám, ty, já bych chtěla dělat něco, u čeho budu jako jezdit autem a cestovat. Jo. Bingo. Takže jo, je to samozřejmě časově velmi náročný. Když jedu, teďko pojedu asi 4 hodiny, že jo, na Šumavu a 4 hodiny zpátky, budeme tam spát ve stanu na autě. Takže jasně je to časově jako hodně Máme náročný. tu zimu, jako jo, pozor. Cože? Už tu máme docela chladno. My jsme odolní, my krkonošáci, takže dobrý. No a jasně, je to jako časově náročný, přijedu utahaná, ale já teda musím říct, že jezdí i klienti za mnou na nějaký focení a většinou jezdím za ženama. A to je prostě pro mě něco obrovského, že na jednu stranu pro mě to může být jako fyzicky vyčerpávající, což jako často je, ale je to naplňující v tom, že někdo z druhého konce republiky, který má kolem sebe 20 jiných fotografů, mi dá tu důvěru a prostě zaplatí si mě, abych já přijela k němu, tak to je pro mě jako obrovská čest, to pro mě hodně znamená. A za druhý, ty cesty do zahraničí, já jsem si manifestovala loňský rok jednu cestu do zahraničí, že bych chtěla fotit v cizině a fotila jsem tam 3krát. Mhm. Takže plná pecka, bylo to prostě focení snů, jako. To focení u Bal to bylo s mojí klientkou, která kejvala na tu nabídku takhle rychle a zaklaplo to tam prostě úplně, jak to mělo být. To Rakousko to bylo úplně s 2 skvělýma ženama, který mají nádherný projekty. A to focení bylo jak z pohádky, prostě u jezer a v Salzburgu a tak. A to třetí bylo na jachtě v Chorvatsku, takže úplně jako co si může člověk jako víc přát, jo. Nevím, co k tomu víc říct. Tomu já bych dodala, a tady se neshodnem. Já a cestování, takhle, kdybych měla kouzelný plášť, jo, a jako zapla si ho a někde se ocitla, tak jo. Ale mě neskutečně vyčerpává někam nasednout a někam dojet. To je pro mě za trest. A přitom celý život pendluju, jo. To možná bude. Jo, jo. Možná už toho je dost, no. Jakým způsobem se liší třeba tvoje práce se ženama od jiných fotografů? Nebo v čem je to specifikum, když člověk pracuje s tebou? Já se přiznám, že úplně nesleduju moc jiných fotografů, že já jsem takový člověk, který není tím nějak ovlivněný. Já se prostě potřebuji jít za sebe, úplně být za sebe, abych to byla já. Takže i kdybych na někoho koukala, tak já to stejně neumím kopírovat, jo. Já se jako občas někde inspiruju, co spíš ty technické věci, ale jako moje specifikum je asi v tom, že jdou ke mně fotit i introvertky, ženy, které mají nějaký projekt a bojují třeba s tím fakt být vidět a já jim dávám asi to nejvíc, co ty ženy nejvíc jako potřebují, to je bezpečný prostor, čas. To moje větší focení je vlastně bez nějakého časového limitu na ten den celý, takže je to celý podle té klientky. A já vidím, jak třeba ráno, když začínáme, tak je to takový úplně nejistý. Hmm. Ale čím díl jsme spolu a my už se jako předesílám známe vlastně z naší onlineové schůzky, takže ty ženy už mě znají vlastně dlouho, tak oni se jakoby osmělí. A pak se krásně otvírají do té důvěry a nechají se jako výst. A ve finále je to strašně krásný výsledek a oni si odnáší jako nejenom fotky, ale odnáší si prostě pohlazení, povzbuzení, legraci, zážitek hluboký. Často ty ženy mají aha momenty, nebo se poprvé takhle otevřou, nebo úplně překročí nějaký velký svůj, jako nějaký velký sabotéra, nebo ten práh, jo, pomyslnej toho komfortu. A je to pro ně často takový krok, který vede k dalším krokům, kdy najednou se nebojí prezentovat svý projekty. A je to pro ně jako často hodně velký, ten fokus na ně celodenní. Máš třeba nějaký příběh, který můžeš sdílet, kdy třeba nějaký aha moment nebo něco, co s tebou i klientka sdílela během focení, že se někde něco odehrálo, nějaká ta změna? Tyjo, teď si úplně v těch mnoha historkách, já jsem měla jednu takovou i vtipnou, teď si jako nevybavím. Ale v podstatě je to o tom, že
když, jo, jedna klientka mi říkala, že vlastně tohle to pro ní bylo jako terapeutický Hmm. a že po tom našem focení ona šla a zmáčkla poprvé čuflík na tom živém vysílání, když se tam celá u toho klepala, ale že jí to jako nakoplo a to je právě to, co mě jako baví dělat, jo. Těch příběhů takových podobných je hrozně moc, jo, že ty ženy, pro ně je to jako velký. A když to nenechají spát. No a teď já jsem nějakou jednu vtipnou a teď si prostě nevybavím. Já si vzpomenu úplně, až bude po To nevadí. natáčení. To nevadí. Určitě. Já jsem tě stejně tímhle zaskočila, jako to To nevadí, ale že, škoda, aspoň, že si teďko nespomenu, protože vím, že to bylo dobrý, ale jako teď fakt nevím. tady aspoň důkaz toho, že aby lidi věděli, že to není připravený a že jedeme Jo. prostě z fleku rovnou, tak Mhm. jak nám to takzvaně teče pod rukou. Rozhodně. Je nějaký zážitek v tvém životě, nebo takový i třeba v dětství, který považuješ za rozhodný moment, který tě vedl k tomu, co vlastně dneska děláš? Krom teda výpovědi, nebo že se firma odstěhovala. Mhm. Hele, já jsem asi od malinka toužila jako pomáhat a vždycky jsem věděla, že chci dělat něco víc, než jenom něco jako povrchního. A já jsem vlastně toužila i tím focením, pro mě to nikdy nebylo jen cvakání závěrky. Já jsem věděla od začátku, že to prostě pro mě je mnohem větší jako proces. A možná právě proto ke mně chodí ty přesně klientky, který tohle to cítí a který tohle to jako potřebují a pomáhá jim to. A je to pro mě takovej ten přesah, že to není fakt jenom cvakání. Jo. A já jsem od malinka byla jako pečující, věnovala jsem se neslyšícím, věnovala jsem se jako letitým lidem, jezdila jsem různě jako dobrovolník, pomáhat všude možně. A vždycky jsem tam potřeba mít tuhle linku prostě. A jakoby lidi nakopávat tím dobrým, takovým tím hezkým prostě. A mě strašně baví i u toho focení tam tahle ta linka. A to já si myslím, že jsem měla od jak živa jako v sobě. Jo, že mi to, ty zpětné vazby takový byly od lidí, že vlastně vždycky jsem k sobě přitahovala spousty lidí a jenom jsem jako nevěděla, jak to uchopit, co vlastně s tím, protože se neměla zrovna úplně jednoduché dětství, takže to byly takové věci, které, kdy já jsem musela úplně řešit něco jiného a vlastně realizovat jsem se začala, až když jsem se vdala. A vyšla z nějakých jako věcí, kde to moc nešlo a najednou jsem měla tu možnost vyrůst, takže tam se odehrály spousty změn. A já jsem postupně začala to focení, to mě strašně jako bavilo. Mě jako baví zachycovat krásu, baví mě zdraví, baví mě pohyb, všechny tyhle věci a to focení mi přijde, že už je takový jakoby vyvrcholení něčeho, kde můžu uplatnit svou nějakou empatii, lásku k lidem, prostě i takovou tu pomoc jim uvidět se v tom hezkém světle a říkat to skrz tu fotku, i vlastně tou pozorností, kterou jim dávám, protože některé ženy, když je třeba i líčím před focením, tak já jsem zažila i ženy, že jsem jako rozplakali. Já jsem je jako hladila štětcem a ta žena prostě plakala a řekla mi, že bylo jí asi přes 50, že ještě nikdy nikdo nepohladil. Prostě. Tak to jsou jako silný momenty, jako pro mě, víš. A to je takový to, co se asi i z toho dětství taková ta moje jakoby touha pečová, tak se jako přelila i do toho focení. No. Hmm. A když vidíš ženu, která si u tebe třeba objedná focení, když ji vidíš poprvé, naskakuje ti tam nějaký ten její příběh, vidíš do ní, vidíš, co by se dalo s ní dělat, nebo jak by se s ní mohlo pracovat před tou kamerou, jde ti něco hlavou, když se poprvé potkáš se svojí klientkou? Většinou jo. Včera jsem měla zrovna hovor. Já jsem dala teď reelsko takový právě, že jsem fotila hodně introvertů. Bylo tam myšlenka, že jich bylo tolik, že bych si jim fotkama mohla dláždit cestu na Sněžku. To byla jako nadsázka. Ale opravdu jsem chtěla pomoct i ženám, který se strašně dlouho odhodlávají jako k focení. A oslovila mě na základě toho jedna žena, která rozhodně není introvertka, která je jako velká extrovertka. Myslím si, že si to před kamerou umí dost užít, což je taky super pro mě. A tak jsme si volali ohledně focení a teď jsem zapomněla, na co se stala. A jestli vidíš tam nějaký ten příběh, který vytahuješ, nebo prostě co vidíš Ano, děkuji. s klientkou, jo, co tam vidíš? Jo. Ano, a ona prostě se věnuje nějakému druhu multilevelu a tak se ptala na to a mě už tam okamžitě běžel příběh. Říkám, hele, mohli bychom udělat tohle, já už tam vidím tu linku a ona, Ježíš, to je super, to by se mi jako líbilo. A jak mám jí, viděla jsem jí párkrát, jsem mi vyhla na Facebooku, já jsem ji nějak oslovila, takže už mi tam z toho, jak jsme si povídali, já totiž mám pocit, že dokud si jenom píšem, tak je to jiný, ale jak potom slyšíme ten hlas, já mám teda ty zkušenosti, že na základě třeba hlasové zprávy jsem získala i zakázku, že té klientce byl příjemný můj hlas a že z toho cítila nějakou energii, která jí jako rezonovala. Takže my jsme si volali, ona říkala, hele, mě to úplně stačí po 5 minutách, já už vím, že jo.
a hned jsme věděli, jaký příběh. Ona, jo, přesně tohle potřebuju, takže často to takhle mám, ale samozřejmě se mi někdy i ozve žena, kterou vůbec neznám ani nevidím. Jde třeba na krátký focení a nechce mi říct o sobě vůbec nic, takže vůbec nevím, kdo mi přijde. Ale je to, hele, pro mě každý to focení tím, že já fotím jako jinde. Takže každý focení je pro mě nový, nová výzva, světlo, prostor, co vymyslet, tak mě tam naskočit nějaká kreativní vlna a prostě já to neumím pomenovat, už to jede samo prostě. Já když mám takový ten VIP celebritou svého podnikání, den, kdy točím s klientkou, tak já mám 2/3 přibližně scénářů připraveno, co by mohlo. Ale pak Mhm. někam přijdeme a tam je nějaký genus loci a mě tam začnou naskakovat nápady a teď najednou vymýšlím Ano. na koleni a na to si právě nechávám ten prostor, takže naprosto chápu, o čem No my mluví. jakoby vlastně máme dopředu tu schůzku, kde oni řeknou, co by chtěli. Samozřejmě vůbec nemají třeba pojem o tom, co by si mohli zachytit, jak bychom to udělali. Já už něco navrhnu a pak říkám, hele, nech tam to místo, přesně jak říkáš, nech tam to místo, protože až budeme tam, tak se nám ukážou úplně jiné věci. Jo. Říkám, budeme flexibilní a ono to bude nejlepší nakonec. Jo. Takže takhle jsi to možná myslela. Ano. Jo, takhle. Tak, a teď se vrhneme na to boření mýtů. Co jsi pro nás připravila, Míšo? Nejsem fotogenická. Tak to Tak chci. já chci tady, jo. Hele, já chci tady všechny ženy pozbudit k tomu, že se vůbec nemusí, tohle vůbec nemusí řešit, protože fotogenická je každá žena. Je to vždycky o tom, jestli dokáže pustit kontrolu, jestli je v důvěře s tím člověkem, kterýho si vybrala pro to focení. A všechno to z ní spadne. Není to rozhodně o mírách 90, 60, 90, je to o vaší energii, je to o tom, jestli máte radost ze života, jestli prostě jste nadšený pro svůj projekt, jestli jste spokojený, jestli máte radost. Proto často předtím i mám nějaké metody, kterými těm klientkám pomáhám na to naladění a je to úplně o něčem jiném. Takže každá žena je fotogenická. A s tím souhlasím. Pod to se podepisuju. Takže jsme zbořili mýtus, nejsem fotogenická. Mýtus Mhm. číslo 2. Focení není pro mě, Mhm. rozhodně je. Protože když fotím, tak já vidím, co to s těma kočkama dělá. Prostě je to seberozvoj. Mhm. Je to pro mnohé velký výstup z komfortní zóny a je to i o tom, že když ten krok uděláte, tak vás to neskutečně vystřelí. Takže ano, je to pro každou ženu. A může si to dovolit i žena, která je baculatá, může si to dovolit žena, která je štíhlá, protože všechny to řešíme, všechny to pořád řešíme. Ano. Pro každou ženu, každá žena si zaslouží mít krásné fotky. Jenom musí být v té důvěře a dát prostor tomu fotografovi, protože věřte, já teda si myslím, důvěřuji tomu, že každý z nás se chce snažit o to, aby jsme vás zachytili v té nejkrásnější možné podobě. Takže opravdu je to pro každého. Mhm. Tak to byl mýtus číslo 2. Focení je. A mýtus číslo 3. Ten mýtus číslo 3 mi jako trošku vypad. Imita. Že sluší mi to? Dnes. Jo, ano, to je hodně důležité, ano. Měla jsem nedávno klientku, která mi volala, bylo to rychle focení, potřebuju fotky, ale mě to nikdy nesuší na fotkách. Já vypadám na fotkách hrozně, hnusně, mi přímo řekla. A já říkám, to je zajímavý. Tak měli jsme asi tak 10 minut hovor, to bylo úplně celý, vůbec jsem ji neviděla. A pak přijela tady do Vrchlabí a začali jsme fotit. Byla trošičku stuhlá, to je každá žena na začátku, to se dá vyřešit, jo, to není vůbec žádná vada. Tak jsme trošku pustili, já jsem pustila hudbu, já někdy pouštím hudbu, roztančila se a já jsem se jí ptala na pár věcí, jo, abych se s ní trošku oťukla, ona začala povídat, co dělá, já jsem se ladila mezi tím foťákem, mezi tím jsme se spolu bavili. A zeptala jsem se jí, proč si myslí, že není hezká na fotkách. Tak mi řekla, co na svém těle nemá ráda a že vždycky to má na té fotce a že to úplně nenávidí. Tak jsem si říkala, fajn, to nám vyřeší úhel. Jo? Takže vždycky je důležitý naslouchat těm klientkám, to je první věc. Co na sobě třeba nemají rádi a v průběhu třeba to focení to i řešíme a nakonec se to třeba i povolí. A pak je důležitý světlo a úhel, jo? A Hmm. ta klientka byla úplně nadšená, když odcházela z focení a řekla mi, že po životě se líbí sama sobě na fotkách. Hmm. Takže ten fotograf má velkou moc té ženě jako pomoct, když ví, jak si ji má správně napozovat, kudy na ní mají to světlo. A ten její malý nedostatek, který ona na sobě samozřejmě vidí úplně nejvíc, tak ten zamaskovat tím správným úhlem. Takže může být každá žena na té fotce tak, že jí to opravdu sluší.
Tahle slova by se dala tesat. Já jenom si ještě uvědomím, jakou má moc fotograf, nebo respektive co fotograf vidí a co nevidí, protože Hmm. mám zkušenosti, že když mě fotí žena, takže hlídá přesně špičky tady a pozor, Aha. nehrb se a tohleto. A muž, jemu nevadí ty špičky. Jo? Ten je nevidí jako problém, ale Aha. ten už jako tu kompozici třeba, nebo jak, jo, a nebo posuň se trošičku 2 centimetry takhle. A já potom to vidím a říkám, krásný záběr, ty, ale tady mám špeky. Jaký já nevidím. Aha. Jo, to tak je, to mi říkají holky, to jako, jo, mě takhle fotil chlap a on mi neřekl, že tady mám ramínko a že tady mám tohle. Oni vidí, mají jinou optiku než my. Je tak, že V i to pořádku v tom úplně. třeba hraje roli, protože mám zkušenosti, že třeba chlapům ty špeky fakt nevadí, že jo? Aha, Že aha. oni to neřešejí. Pro ně to není podstatný, anebo i kdyby to bylo, tak, tak jak říká můj manžel, aspoň za co chytit, že jo? Ale my ženy to jako fakt řešíme, takže já se na to ultra jako si dávám pozor. Ale na druhou stranu je tam ještě jedna věc, kdy já samozřejmě přijdu, vidím tu ženu a okamžitě vidím, jo, má bříško, jasně, má bradu, má tadyhle to ucho, oko něco, každý oko jiný a takhle, to já všechno vidím. Hmm. Ale já, dokud mi to neřekne, tak já nevím, do jaký míry ona to řeší, protože jsou ženy, které to vůbec neřeší. Hmm. Přijdou baculky, které jsou v elastiákách a jsou s tím totálně ready. A pak přijde hubená žena, která na sobě řeší 2 milimetry. Hmm. Takže já potřebuji, já se i klientek dopředu ptám, jestli jim nějaká část těla jako vyloženě je pro ně problém, nebo Hmm. jedna žena, co jsem fotila, má třeba menší oko, jo, takže jsme se nastavili z druhé strany, ale ona, když mi to neřekla, tak pro mě to bylo, já ji takhle vidím jako celé, že je nádherná, ale ona tam vidí jenom to oko. Jasně. Takže je to zase o té komunikaci, no. Hmm. Tak to jsme zbořili mýtus číslo 3. Nesluší mi to. I s tím se dá něco dělat. Ano, no problém. Tak to máme mýty zbořené a už nás čeká série 5 rychlých otázek a odpovědí kategorie kočka nebo pes. Jsi připravená? Jsem s tím. Tak jo. Kočka nebo pes? Pes, Čepice nebo šála? šála, Einstein nebo Picasso? Picasso, Pařez nebo houba? pařez, Hladina nebo bouře? hladina. Hmm. Tak a to bylo všechno, máš to za sebou. A teď už jenom propagace na plné pecky. Co pro nás máš, co pro nás chystáš a kde tě můžou naši diváci nebo posluchači najít. Tak. Primárně moje základna jsou Krkonoše, kde taky samozřejmě fotím klientky, který buď to přijedou za mnou, nebo jsou tady z místa, někde poblíž. Jinak jsem fotografka na cestách, jak jsem říkala, takže na mých stránkách www.michalakravková.cz si můžete objednat balíček i s cestou k vám, můžu k vám přijet kamkoliv v podstatě. Teď pojedu na Šumavu, takže je to úplně jedno. Od Aše až po Košice nebo kam, kde jsem to byla. Zastav Tak se to je na to. první. Tak to je první věc. Jsem fotografka na cestách a ženy si mě objednávají právě pro tu mou energii, právě proto, že mají tu důvěru, že je provedu celým tím procesem a budou mít prostě peckové fotky a zvládnou to. Takže to je taková moje nabídka. Potom se mi osvědčilo a nabídla jsem to v jednom mém balíčku, že klientky i líčím, protože samozřejmě řešíme vizážistky. Já jich pár znám, ale oni jsou v různých místech a rozhodně nemají všechny čas pokaždý být se mnou někde na jiném místě, když cestuju, takže to není možný, tak mě ta situace dovedla až k tomu, že líčím. Takže je možný, Protože tohle já většinou řeším, jo. Protože já se no, všichni to ráda řeší. No. matlám, já se strašně ráda matlám sama. A já miluju, když už teda mě někdo fotí, nebo když točím, že se mi někdo o ten ksicht postará, že jo. Ano, a to já ráda, no. Takže mě to vlastně donutilo, udělala jsem si i vizažistický kurz, abych na to teda měla papír, ale to se na jaře. A takže je to ofiko, jinak líčím strašně dlouho. A takže klientky líčím, samozřejmě to je taky všechno předmět naší online schůzky, kterou máme před focením, kde ladíme všechno, pleť, líčení, styl, co by ta žena chtěla. Takže to je další moje služba. Pak mám nabídku teďko, jsem vykopla akci na focení u Balto na příští rok. Je to ještě do konce září za akční cenu. Od 1. října se bude cena navyšovat a je to moje srdcové focení, kdy já miluji Balt, takže vezmu klientku do auta, odvezu jí 750 kilometrů k moři. Tam teda spíme ve stanu na autě, je to prostě na punk, je to tam takhle avizovaný, takže se mi přihlásí jenom ženy, které opravdu to chtějí takhle. No a večer posedíme u Proseka, většinou parkování poblíž moře, ráno se stává brzo, fotíme, pak máme čas přejet někam jinam
vzpomínám většinou na poloostrov Hel a večer sedíme u Proseka u západu slunce, protože městečko Hel je moje srdcovka, je to nádherný místo a jsou to 3 dny se mnou, takže pokud vám jsem sympatická, tak a chcete to se mnou přežít, tak jsou to celý 3 dny, hodně si toho povíme, hodně mlčíme, hodně tam ženám jako naskakují různé věci, můžeme to pojmout podnikatelsky nebo lidsky, mluvíme o vztazích, o práci, o životě, máme velký prostor, jako si povídat. Takže tohle je můj takový srdcový produkt. A jinak zvu ženy na moje VIP focení, který je nejčastěji prodávaný. Je to balíček služeb, kdy vlastně tu klientku, že přijedu za ní, nalíčíme, pomůžu jí vybrat outfity, pak fotíme na více lokací, který si v podstatě vybere. Je to balíček úplně na míru, buď to brandový focení nebo rodinný focení, je to v podstatě jedno. Je tam větší balíček fotek, plus dostane ta žena možnost ještě natočení pár videí, aby měla něco do začátku do Reelsů, můžu jí i pomoct s tím, jak s tím pracovat, aby vlastně věděla. No a dávám tam ženám i možnost propagace na mých sítích, to znamená, že vždycky zveřejním nějaký příspěvek s odkazama na její sítě nebo prodejní stránky, magnety a tak. A ještě mají u mě možnost VIP klientky rozhovor na YouTube. Takže takhle. Takže neváhejte, ochutnejte si mě třeba na hovoru zdarma, který je na 15 minut a pak můžeme frčet a můžeme fotit. Takže pro vás všechny, které chcete k baltu na punk, tak do 1. října krásná cena, od 1. října už se to zvedá, tak dlouho nepřemýšlejte a přihlašte se k Míše, máte na to jenom pár dní. Tak a čas nám vypršel. Já ti moc, Míšo, děkuji, že jsi přijala moje pozvání Já děkuju. do tohoto virtuálního studia. Bylo mi neskutečnou ctí a doufám, že nám to vyjde zítra na to kafe. A No, jako já taky. jinak se budu těšit u nějakého dalšího, buď online setkání, nebo třeba živého projektu. A já bych to tady uzavřela a pomalu se rozloučila. Co ty na Dobře, to? jsem pro. Takže moc krát všem děkuji, že jste nás sledovali, poslouchali. Míše, děkuji, že mezi nás přišla a já se tímto loučím a budu se těšit na další Na slovíčko s Petrou. Mějte se krásně.